Ahoj, já jsem Kuba a vítám vás opět z Řecka, kde jsem byl v létě na dovolené a v dnešním videu se můžete těšit na ukázku druhé pláže, která byla vzdálená asi 30 minut přes horu a kde jsem ochutnal to nejlepší mojito na světě. Dále ještě ukážu, jaký byl animační program na hotelu a celé video ukončíme z letiště dost nemilou situací, která se nám tam stala. Takže rozhodně se vyplatí dokoukat až do konce videa. No a pokud jste neviděli minulá videa z Řecka, ať už je to představení hotelu, ukázka skal, ve kterých žili hippies, krásné městečko Matala s barevnýma chodníkama a náš výlet na jednu z největších soutěžek v Evropě, tak je můžete všechny zkouknout. Já pokud se vám tohle video bude líbit, budu moc rád za like, koment a sdílení. V městečku Matala byla jedna pláž, kterou jsem vám již ukazoval. Dokonce jsem vám ukazoval i jak to vypadá pod mořskou hladinou, ale byla zde také možnost jít na druhou pláž, která se jmenovala Red Beach a byla na druhé straně kopce. Vlastně toho kopce, který jsem použil ve druhém díle a ze kterého byl tento krásný výhled. Po příjezdu na hotel nám delegát říkal, že pokud se budeme chtít jít projít na Red Beach, tak si rozhodně na sebe nemáme brát pantofle nebo žabky. No a vlastně podívejte se, proč to říkal. Teď to musím ještě zastavit. Pamatujete si, koho jsme potkali ve druhém díle v těchto horách? Přesně tak. Byla to naše kamarádka Kaliméra a my jsme ji potkali i tentokrát. Akorát bohužel nešla na Red Beach, šla úplně opačným směrem, tak jsme se s tím museli zase bohužel i rychle rozloučit. Jakože ten výšlap v tom horku byl naprosto šílený, ale když jsme došli na místo, kdy jsme viděli za ten kopec, za tu horu, tak ten výhled byl naprosto úžasný. No a vlastně tato malinká pláž, co byla pod nama, byla ta pláž, na kterou jsme se vydali. Jakože chápu, jsme Češi a úplně vždycky nevychytáme tu správnou obuv. Hlavně teda, když jedeme na výlet na Slovensko do Tater, ale musím říct, že jsme byli fakt rádi za typu našeho delegáta, že jsme si sebou vzali pevnou obuv. Jakože musím říct, že ta pláž byla úplně krásná. A hnedka vedle té pláže se nacházel ten stánek s tím nejlepším mojitem na světě. No ale my jsme neměli moc času, museli jsme se vrátit do hotelu na oběd, proto jsme si vzali všechny věci a šli jsme zpátky. Zničený Kuba. No a cestou jsme procházeli ještě přes tady tuhleto branku, na které byly zámky zamilovaných, kde vidět, že zde na dovolené nebyl Janek Rubeš z kanálu Honest Guide. No ale musím říct, že fandím hlavně páru, který si na tuhleto branku místo těch zamilovaných zámků dal plavecké brýle. Cestou jsem se šel podívat ještě na tento opuštěný vrak. Jste si mysleli, že vám ukážu i to mojito. No my jsme se v ten první den šli jenom projít, ani jsme si sebou nebrali peníze a mně to bylo strašně líto, že jsem to nemohl ochutnat. Jsem z toho ani nespal, takže hnedka další den jsem se rozhodl na to místo vrátit zpátky a konečně ochutnat to nejlepší mojito na světě. Objednal jsem si ho, ale teďka je zde otázka. Bylo to opravdu to nejlepší mojito na světě? Za mě musím říct, že rozhodně ano. Ta chuť byla úplně božská. Co bylo dost odlišné od ostatních mojit, které jsem pil, tak tam bylo trochu víc třtinového cukru. Ta máta byla nakrájena na malé části a toho bílého rumu ta bylo normálně. Nebylo to úplně tak, že by tam toho rumu bylo tolik, že to přebije
tu chuť těch ostatních věcí. To mojito bylo opravdu výborné a za mě musím říct, že opravdu to bylo nejlepší mojito, které jsem kdy pil. Takže pokud budete u Matali, rozhodně se vydejte na Red Beach a ochutnejte to mojito taky. No a co se týče animace na hotelu, tak ta byla skvělá. My jsme se akčně zapojovali do dost aktivit, cvičili jsme aquagym, já si teda jedl palačinky, no ale všichni jsme vyhráli nějaký diplom. Kuba s Kačkou! A my vám gratulujeme! První dní jsem super! Kubu, řekni nám své pocity, jak je to vyhrát diplom. Tak to jsem opravdu nečekal. Moc jsme si to užili, proto ještě jednou moc děkujeme skvělému animačnímu týmu za celý ten týden, co nás tam měli. No a dovolená se nám bohužel pomalu chýlila ke konci. Odjeli jsme na letiště, kde jsem si natočil ještě takových pár pěkných záběrů. Nasedli jsme do letadla a přiletěli na letiště Václava Havla do Prahy. Let proběhl naprosto v pohodě. Ale zjistili jsme dost nemilou věc, když jsme šli k pásům, kde měl přijet náš kufr a tam jsme viděli tento nápis. Znamenalo to totiž, že nám kufry nedoletěly. Na našem letadle byl technický problém v místě, kde se dávaly kufry, proto nám žádný z kufrů nemohli naložit. A tuto informaci, že nám ty kufry nevzali, jsme se dozvěděli až na letišti v Praze. My vlastně, co jsme museli udělat, tak jsme šli na reklamační oddělení, kde jsme s pracovnicí vyplnili reklamační takový dokument ohledně kufru, kde jsme tam vyplnili, jakou ten náš kufr měl barvu, z jakého byl materiálu, jak byl velký a vyplňovali jsme to vlastně podle tady tohoto papíru, který tam byl a napsali jsme adresu, na kterou ten kufr nám mají zaslat. Musím říct, že celá dovolená byla super. Poznali jsme krásná místa, udělali si hezký výlet a Matala jako místo rozhodně stojí za navštívení. Navíc jsme měli i tento dost hustý zážitek s kufrem, což mě minimálně poučilo se zamyslet nad tím, co si zbalit do příručního zavazadla a co do toho klasického, protože vemte si, že kdybych měl klíče od domu ve svém kufru, tak se vlastně domů vůbec ten den nedostanu. Kufr nám dovezli hned další den ráno, všechno to nakonec dopadlo úplně bez problému. No a i když jsme si mysleli, že jsme my dopadli úplně nejhůř, tak věřte, že ne, protože my když jsme dojeli na to letiště, tak jsme tam viděli pár kufrů, které tam stály a nejprve jsme si mysleli, že ty kufry budou naše, no ale poté nám bylo řečeno, že to nebyly naše kufry, ale byly to kufry od lidí, kteří v ten den odletěli na dovolenou na Krétu. Ještě jednou díky moc za shlédnutí a u dalšího videa. Ahoj!